No si udělal radši sám toast. Já doma nemám věci, ty vole, no. Čet, dáte si? Podle mě mi jde někdo k autu. Nasrat. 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 Ještě jednou to udělá zhodnulky ruku. Kurva! Bude tu, ne, no. Mám to vyzkoušet, jestli je dobrý hradecký tunílek. Víš čo, tak ta GPSka udělala teď, nebo tady, tady. Hej, ta GPSka je rozbitá, jdu někam do geta. Jakoby... Ty pičo, co to je, tohle? Kámo, tak to mi teď udělalo takovou halušku, tadyhle silnice, že jsem vůbec, jsem málem vyjel tamhle doprava. Jsem myslel, že tohle je normálně proti směrochu. Já jsem myslel, že to je protisměr, to byla halus jak svině, tam by mohli dát nějakou šipku nebo něco, nebo jsem píča. A teď někde doleva, že jo? Počkej, abych se zas dostal k tomu parkovišti. Tady. Tady nechci stát, ty pičo. Čekajte, já vám něco ukážu. Dobrý, ne? Tam ještě mám nálepku, ty vole. Pičo, bude si takový bavko, M8. Teď jezdíte bezpečně, jo? Nejezdíte rychle, jezdíte podle pravidel, vole. Ne, brácho, tak si... Tak ty jindy, vole, až nebudeš streamovat. Na jebuti, ale já ten stream jako, ale víš co, jako, oni vědějí lidi, kde bydlíš, jako město. No, jako vědí, jak město, no, ale nerad bych, abys přijel, ty kokot, na streamu. Čau, Viktorko, ty kokot. No to nechci udělat, ne, právě, ale prostě no, vědějí město, takže když mě v tom městě někdo uvidí v mým autě, tak pojede za mnou. Ne, oni říkají, vole, že to je výmluva, ej, oni mě teď nadávají, že se vymlouvám, pičo, tak já myslím na tvoje soukromí, aby mě zmrdají, ještě ne. No, to je Twitch chat, to nečtí, kámo. Ale víš, jak to myslím, tak když mě uvidí v tom autě v tvým městě, jak pojedou za mnou, vole, no. No, jasně. A já ještě k tomu teďka mám CSko, víš to, takže jako, chápeš. Bore spray výhovorky, skurvené, toto má zklamalo. Ty čuráku! Největší. Tam je ta červená budova, vypadá cool. Ty vole, to je super, už je můžeš tady takhle na večer bejt, jsem tady v košili a je to fakt. Ty píč. Tohle není na doč podvozek, hoči. To fakt není, tohle. Ty píč, sluň. Kaš, krutě. Solidní. Oho. Tyve, tady to je pěkný, tady ten hradec, tady ta ulice, jakoby, jak je zápas ruce.